Holke, Omnibus, Encyklopedické mytologie, Omnibus. A k tomu dostáváte hlídku a zahradnický kalendář. Hodnota prémie je dnes 6000 korun. Soutěže, ve kterém městě můžete navštívit největší mechanický lidový betlém na světě, krýzový jesličky. Buď to mohl být za A. Broumov, anebo za B. Třešť, anebo za C. Jindřichův Hradec. SMSky můžete posílat na známé číslo 906 0609 ve tvaru AZ, mezera písmenko A, nebo B, anebo C. Co můžete vyhrát? Průvodce českými dějinami 20. století, koruny české v datech z dodatky, tak dnes je dohráno, dobojováno, sláva vítězů, čest poraženým a já se na vás těším. Na viděnou. Ah!